konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, mé jméno je Glmáka, já vás vítám u dalšího videjka. A teď bude teda videjko o tom, že zkusíme podzemka a schválně kolik jich dáme. Tak jo, jdem na to. Tak si tipněte, kolik bych mohl dát těch podzemí, aniž bych musel přeskočit houbu. Tak já typuju, že prvních 69 podzemí. Jak jsi říkal, 150? No ale jako tak typuju, ne? Nech mě bejt. Tak já typuju tak 60. 8. 1. Tak jo, tak já 60. Tak jdem na to. Prejte z toho padají hlavně goldy a itemy normální, takže mě zatím padl jeden epic za 60 podzemí na jiný postavě, tak uvidíme. Takže XP a goldy. Super, a těch XP moc není teda. Ale zase dá se vidět na těch normálních itemech, což je dobré, pokud nemáte goldy. Takže já tady mám 332 milionů a zrovna jsou boty, takže to budu vzhledem tomu, že já si úplně hovadu a mám tady jenom tři volný místa, čtyři, pohoda. Tak to můžu klikat aspoň rychleji. Jinak z toho twistra, nebo z toho tornáda se nedávají ty protivníci se vám nedávají do alba, takže nemusíte to ani nějakým způsobem koukat. A čím víc těch podzemek dáte v tom tornádu, tak tím víc se vám odemkne nových epických itemů. Mělo by jich být 50, ale těch 50 budete mít až na konci toho twistra. Takže jestli to tak spočítám, tak kolik jich tam je? 1000. Takže každých 20 podzemek, pokud to bude jakoby logicky nějakým způsobem rozvržený, tak každých 20 podzemek by se vám mělo otevřít jeden epic. A nebo to může být prostě to, že se vám otevře 5 po 100 podzemek, no tak jako víte co. Jako do hlavy Němcům nevidí nikdo, protože to je banda. A teď vidíte třeba v čem je úplně chyba, jo. Prostě najdete si na rukavice a vidíte hovno, co vám ty rukavice dávají, musíte se prostě podívat podrobně. Ne, nebylo. Na normální flashový verzi si viděla, co ti dávají ty rukavice a zvlášť bylo ukázané, co ti dávají ty tvoje rukavice. Ale to taky připívalo. No tak to jenom tobě, na té tvý pochmurné postavě. Tam do mě kopat, boukat. Co to bys mě nejmohy? Tak. Dobrá, už přestane. O, epic, 282. A mimochodem dají se proplachovat ty epiky. A tak to je ostrý, to si posrali život, chlapci. Tak. Teď už jim nikdo nebude utrácet prachy. Takže epic na 10. podzemí, to se mi stalo předtím taky, takže uvidíme, jestli teď do 60 se zastanu hovno. Goldy. Mě zimuje, jestli to je náhodně, nebo jestli to je před daný dopředu, že vám prostě padne. No tak teď mi padá jenom goldy. Vidíte, 430 tisíc zkušeností. To je dobrý tak na 50. level, ne na 350. Honza Smůvař. Dal jsem Honzu Smůvaře. Nemá šanci už. Šifr je teda. To je největší. Měl jsem cigánský baron. No ty jo. A ty mi budeš sloužit. To určitě. Pojď mi pro limonádu. A kašli si. A nepřikryvě si mojí přikrývku. Takže to bylo gejský. Prsten na piču. Prsten taky na piču. Kolik to dává? 217, takže nějakých 518. U mě si neprodejte epic, znáš se. Já si nikdy epic, že? Já furt zapomínám, že mám 3 místa, ne 2. Nic neříkej. Jinak docela se buguje i ta hospoda, co mi vidíte, prostě ono na začátku furt tu hospodu, už mám jenom minutu 15 vteřin, takže je to boží. Je to prostě super, jako nahodit update, který vám vlastně, provedení toho updateu vám vlastně trvá nějakým způsobem 3/4 roku a vy nejste schopni ho ani vyzkoušet, ty vole, to je jenom mé banda amatérů. Jedničku v ústav hadr normálně. 3. patro, výhled bez balkónu.
Ano, tam bydlím. Tak jako zatím to padlo jenom z prvního levelu. Teda z 10. podzemí. Tyhle troje věci hnedka. Já jsem 332 milionů, už mám 353, to je sranda, kolik se dá vydělat goldu. Tuhle, velká huba záhuby. A oni tě dali do hry normálně. To co od tebe, ale nemají obrazovku ještě. To ne, no. Takovou držku ještě neviděli. Však to jde naprogramovat. Ctrlo co držka, ctrlo co držka. Dobrý, ne. To má hacker hadr na podlahu. 51 zatím. Bez toho, aniž by mě to stálo houbu. Tak zatím všechno dávám na jednu ránu. Tak je to dobré. Ani se mě nedotýkají. To je víc lidí, co se mě nedotýká. Já, ale jako fakt ty goldy vydělává dobře, 31 milionů jsem měl zatím. Ještě 25 level už je proti mě. To ještě furt ten epic nemusí padat. Akorát jsem, no jako... Vlastně dává vám to epic toho, co je proti vám, toho protivníka. Ten nižší level vám to dává. Dřív to bylo tak, že vám to vždycky dávalo vlastně... Dřív to bylo nastavené tak, že vám to dávalo, pokud ten protivník měl nižší level než vy, tak vám to dávalo váš level. A pokud ten protivník měl vyšší level než vy, tak vám to dávalo level toho protivníka. Teď je to udělané tak, že vám to vždycky dává ten nižší level. Takže ať ten protivník je nižší nebo vyšší, tak to vždycky dáte nižší. Čili to buď bude váš level nebo toho protivníka. Takže to je úplně super prostě. Vyjebeme celou hru, nejlepší. Mám tam 68, takže už si se netrefila. Tak a teď si sundám zbraň, abych to dal na 69 a měl jsem pravdu já. Ne, nebudu hajzet. Sráč. Cože? Sráč? Jsi nějaká drzá, ne? A ty? Co ješ? Přetržku. Ne. Já holky nemlátím. Hm, já taky ne. To jo, no, tak ty bys si zlomila nechty, víš co? Jak vám to komentoval, ale není komentovat co, protože jako padají úplný sračky zatím. A goldy občas mi opadnou. 79 už jsme na 80, ještě bez toho aniž by se nás někdo dotknul. Zbraň se soketem, bacha na ní. Brnko se soketem, bacha na ní. Žvíkačka, vole. Jakož ta zbraň? 842, tak už jenom 300 průměra, už to bude lítat. Pekelný drák. Už to leze. Kurva, mohl jsem boty prodat u čarodějnice. Koňomrt. Velký oslý píp. Ty vole. My se mě ještě vůbec nedotýkají, chápeš to? A ten se mě poprvé dotknul. Taky erotiky najednou. Ty ale věci do sedy prodávat už za 3 miliony. A když mi padnou goldy, tak mi padá 171 tisíc, no tak to je výhra, ty vole. A 3,5 milionu zkušeností. Vzhledem k tomu, že na level potřebuji 629 milionů, no, tak mi to moc nezachrání.
Já si kliknu pod to, hospodu. Ano, za chvilku jsme na stovce. Osinečka v zadku. Prsten na hovno, taky na hovno a ty boty jsou za 3,3 milionů. Takže já hodím zase k tý čarodějce, ale 6 mega, to je dobrý z těho gluba, je to pas super. Ale zatím jeden epic za 104 podzemí, jo. Tam bude asi hodně nízká pravděpodobnost na epic. Tak jako, že jo, proč by si Němci srali do huby, když vlastně vám dávali epic za nějaký podzemko, že vlastně vy si to můžete za huby proklikat o epic eventu, že jo. Proč? Proč by to dělali? Motu s obuškem, dal jsem zase motu a s obuškem. To už byly 3, 2. Obratnost, 885, tak jako, sorry, ale vůbec to naleze. Kolik už mám podzemí? 262, takže ještě 100 levelů a budu na svém levelu. Už byly 3, jasně. Snad tady prodám ty věci, ne? Všechny. Co to bylo? Co to bylo? Světloň. Světloň. To bude nějaký asi mazlíček před pokladem. Na vyšším levelu. After Dark Core. Ty prděl, takový názvy úplně mystický. Nespí. Hej, jako jeden epic, tak to je smutný, ale... Jsem čekal, že by mohl aspoň každý z tej level padnout jeden epic, no tak prý ne. Prsten. Rukavice. Nic. Ty jo, náhrdení. Zatím jsem viděl 150 milionů ze 120 podzemí. Brnko. Rudoliška. Kolik mají vůbec statku? Já se podívám. Tenhle má 6900 inty. Ale mají aspoň normální výdrž prostě, no. Takže tyhle to jsou ještě sračky. Tyba, tak to dojdu, tak v pohodě bych mohl dojít. Kolik to je? 272, ale zajím to o 2 levely, ne, myslím. Nebo o jeden? O jeden. Takže ještě nějakých 80 bych mohl dát pod zemí bez toho, aniž by mě třeba zabili. Tak to by bylo dobrý. To bych mohl dát i level už, jako možná. Zase jsem tam měl boty, co jsem mohl dát čarodějnici, kurde. Drakopír. Mě by zajímalo, jestli každý ten protivník bude jiný. Protože nevěřím, že mají tisíc nějakých podbraťáků, který by tam dali. To byla flaška a kopla si do ní ty a moc dobře to víš. Takže se přiznej a... Proč si do ní nekopla? Halo, jsi tam? No, ona se mnou vůbec nemluví, to nedá. Jo, tak zatím 142 bez toho, aniž by mi ubrali pod nad 10%. To je dobré. Vík more, to je pohoda. Za chvilku ty itemy budu prodat. 5 milionů item, to se mi ještě nikdy nestalo. Za chvilku ty item, a tak to je dobrý zase na staty. Za chvilku mi každý item bude dávat jeden stát, to je super. A jenom furt 5,5 milionů expů, to je dost málo. 5 milionů 600, 282, jo. Ty, už tam bude dvakrát zase 282? Zbraň, ty jenom můžu prodat zbraň za 10 milionů, chápeš to? Pojedem na dovolenou.
No, najednou jsi se rozjasnila, viď? To je maximálně o krámu. Zase brečíš, jo, nebul. Ty bulíš. Já tě vemu. Kam bys chtěla na dovolenou? Do krámu. Do krámu. Stačí. A když je zavřeno, dneska je svátek. No, vidím. Tak si uděláme samou obsluhu. Máš nějakou cihlu? Žeber. Aha. Jo, ale jako, tak, já vím, že jsi silná, ale mě nezvedneš. Ale ty se tam zvedneš, ne? To možná tak z postele a pak někam, jako, ale... Rozhodně sám sebe nebudu prohazovat nějakou... Znáš to? Už jsem si vydělal 230 milionů. A zatím jeden epic. Ten na 10. mi přijde, že padá nume standardní pro všechny, aby vás to navnadilo. Klikat dál. Tyjo, a za 10 milionů zbraň. Škoda, že to neudělali, takže můžete vydělat více jak 10 milionů pro den. No. Ty vole, zastřelíte mi hnedka za sebou, ne, tak jenom dva. Tak ještě mi nikdo nedal, a on 168, takže... Já jsem říkal vlastně 169, jo? Těžko tu je. Ou, ale už to začíná být drsný. Už to začíná být drsný. Mně 10% je kolik, že by museli vzít na 30 milionů. Zatím dobrý. Ještě furt dobrý. Ou, to už bylo jen tak tak, ale... Aj ta krajta, blechy tají, 3 miliony, ne, ještě Fordovi. To byly jenom dva. Nic se mi ani nedotk. Neviditelná hrozba, no tak je neviditelná, jo. Tyva, ty už má 10 000 obratností. Mepisimo. A je, za chvilku to začne být drsný. Ten je dobrý, koukej. Mumlající mumie. Ti byla dost podobná. 773 statů už to dává, to už začíná být zajímavější aspoň. Aspoň s tím majitelům a teda. Hej, já myslím, že dám level. Já už jsem dal level, aha. Já si zase kliknu to. Ty ta hospoda, jak vám nedojede až do konce, tak to je zase sranda, jako, to kontrolovat. Jinak mu to stejně nepomáhá, jako. Tahle to byl pětka moc. Že by to urychlila. Sice se vám na pozadí nenačítá flash, ale zase se vám načítá o dost složitější prostě systém. 182, já chci aspoň 200. To už... Kolik to je? 3 miliony, takže bych to musel jít na 30. Ještě mi nevzali po 10. Nevím. Bože, ukáž. Ne, ještě ne, ještě. A už jdu za houbu. Takže, bylo to 183 podzemí. 184. jdu teprve teď dávat. Půjď jenom 3x tolik. Že jo? Tak kozobuch. Jo, kozobuch zase zadarmo, jdeme. Ne, to je buzerant. To bylo vofous jenom. To mi neuznaj, kurva drá do piče. No, další čurák. Ah, ten už neměl šanci. Sekací had. Taky ne. Počkej, jak já už si rozdělím staty, ale... Já už tady mám bohužel staty za 10 milionů, takže to bude rychlý aspoň. Takže kolik jsem viděl nějakých zatím 350, 360 mega? Ej, stůj! Koukej, jak to jde samo, už na to neklikám, jde to samo. Dobrý, jo. Tak se mi to zastavilo, že jsem neměl prachy. To je dobré. A to se vyplatí. Ohoho. Ještě boty tam byly. Dobrý, tak tam mám dvě boty. No jo, dvě boty. Hele, 13 milionů, když to máš dvojnásobek, tak to stojí 13 mega, to je dobré.
Zlý, zlý netopír. Zlá, zlá. Dobré, ještě furt jedu. Ah, to jsem ještě přežil. To taky. Takže ti mi nejvíc nakládali, co jsem si šinul, jak mi nejvíc nakládali... ty siláci, ale teď mi ubere. Už mě nesmí trefit. Ne, to je takový čupkáč. Kdyby ještě dvakrát trefil. To by nakládá slivovice, jo? Tak jako, když jsou notorově jako tobě, se ani nedivím. Byste nevěřili, že chlastá, ty, to je hrozný. Dobře já. Bylo to sice za houbu, ale dobře já. Dobrý, ještě furt žiju. Ta růstovka musí padnout. Už jenom dvě pod zemí. Ježíš, to je hajzl. Hoho. Ano, a dvoustovka bude zadarmiko. Juuu, padlo hovno z té dvoustovky, ale. Já to prodám. Za 15 milionů můžu prodat. Chápeš to? Nechápeš, víš. No tak to nechápeš, který. Nekupej do mě, já jsem nic neudělal, ani neřekl nic zlýho. Všechno je v pohodě. Půjdeme do toho krámu. Ne. Já vím, že si chtěla zase to lízátko nebo něco, ale... Ne, zase za houbu. Já nehraju. Ale jako je to dobrá věc s tím, že zatím to nestojí tolik hub. A hlavně nevím, jak jsou těžký pak na konci, ale tak já bych řekl, že tak do 400 se dostanete, no. Jako na vyšším levelu. Pak už je to jenom o nějakým skurveným štěstí. Já jsem na jakým levelu. 307 má ten dement, jo. Tenhle mě třeba nestál houbu. No, tady je, vole, loď kapitána Igla. Já čekám, kdy přijde další epic, jako. To je buzerám. Ty boty zase prodám za mega maila, jenom za 8 milionů, tak to nic. A už mám zase 116 milionů. Zadarmo, Plutoid. Stín síla, to mi padá dobře. Bože, ať mi nedá krytá. Teď ne, jo, dobře já. AB Vláďa. Jako někde je to haluz, já to nechápu prostě, oni jsou čím jsou silnější, tak... No, tenhle mi ubral Parchant jeden. 10 mega dalších. Ha! Hej, nech to toho, ale já chci ještě nějaký huby. Hajzlové. Ten se mě ani nedotkne, prostě třeba. To jsem ještě přežil, bez huby. Strašák už mi dává. Nevíte, co padlo ze strašáka, je tohle asi co. Houby za boty za 16 milionů, super. To asi na 250 nedám s 13 houbama. To určitě ne. Ale jeden epic by ještě mohl padnout, ne? Co by na to? Hej, tam je tak šance na epic 0-0 hovno na podlahu. Tak po druhý tam byl rožík, takže nemají 1100. Nevýhoda HTML 5 je, že po určitý chvíli se vám začne sekat. A vzhledem k tomu, že si ten fidget se 300 touhy klikáte 5 hodin, tak... Super, ten už mi bral 10 mega, jako to už bude špatný. To už jde na huby tohle. Ale tak, nahodili to dneska, že jo, nebo včera to nahodili, teď vám dají 20% bonus. Můžete si teda to, můžete si aspoň nakopit huby a klikat to jak za debilu. Ty vole.
Ty vole, o jednu ránu do piči, už mi to stojí houby, už to bude bolet. Už nemám houby, už přicházím do houby, zase o jednu ránu. Proč ty dali zrna na 90%, to nechápu. Měli ty dát prostě na 5, třeba. Prostě když ho dáš, tak můžeš další jet zadarmo. O, to jsem přežil. O, úplně stejného jsem nepřežil. Kurva, o 300 tisíc. Tak ale ten už mi ubral dost. Poslední koma komandér. Ještě ne, ještě 241. Je to dobrý, ještě jsme přežili. Jako ale z 240 podlaží. Ještě může. Play Games nám dává ještě šanci. A už nám dohrála. Takže z 242 podlaží nám padnul jeden epic. Tak to je super. Tak jo, budeme pokračovat příště, pokud se video líbilo, tak rozhodně to ohnujte lajkem, za každý budu rád a uvidíme se příště, tak čus.